Dobrý den, přátelé. Vítám vás v Hradci Králové a dnes si něco povíme o hydroizolacích. Protože v současné době je v České republice až 80% domů, které mají problém s hydroizolací a s vlhkostí. Co je to hydroizolace? Hydroizolace je membránová vrstva, která chrání hlavní nosnou kostru stavby. Nosná kostra musí být chráněna protože když je vlhká nebo smáčená, tak mění své fyzikální vlastnosti. A to má vliv na statiku. Kdy a kam aplikujeme hydroizolaci? Na jakoukoliv stavbu či nosnou konstrukci nebo pomocnou, kterou musíme chránit proti vodě a zemní vlhkosti. Je důležité si uvědomit, že máme dva tlaky vody. Negativní a pozitivní. Negativní tlak tlačí na hlavní hydroizolační membránu ze spodu a nutí ji se odchylovat od konstrukce. Když to pozitivní tlak, ba naopak, tlačí na hydroizolaci z boku a přimačkává ji ke konstrukci. Oba dva způsoby aplikace jsou rozdílné. Příprava podkladu pod hydroizolační membránu. Každý podklad pod jakoukoliv vrstvu musí mít nějaké vlastnosti. Ty nám zde udává ČSN. Musí být suchý, bezprašný, nemastný. 3 nejdůležitější věci pro dobrou aplikaci. Za svoji profesní kariéru jsem měl už spoustu dotazů na přípravu podkladu. Zde je krásně vidět, jak vypadá nevhodně připravený podklad. Stará hydroizolace. Jak poznáme, že hydroizolace už končí, její životnost je u konce? Je to jednoduché, ztratí svoji pružnost. Dnes si něco povíme o stěrkových hydroizolacích, jako je například zde. Stěrkové hydroizolace mají mnoho výhod. Umí i radon, minimálně střední, a přímo přilnou k podkladu tak, že mezi domem a izolací není žádný prostor. Zde aplikovaná stěrková izolace je z bitumenu, materiál dovezený z Německa. Jeho bezesporná výhoda je to, že nepotřebuje mít rovný povrch. Tudíž, když děláte rekonstrukci starého objektu, ušetříte na podrovnávací vrstvě. Zde se můžeme podívat, co snese stěrková hydroizolace. Ze základu vystupovaly obří kameny a stěrka je krásně objede. Bezesporná výhoda stěrkových materiálů je, jak izolovat prostupy. Prostupy izolujeme naprosto jednoduše. Stěrku přetáhneme minimálně 5 až 10 cm přes prostupující těleso. My jsme profesionálové, ale jak i normální člověk pozná, že aplikuje stěrkovou izolaci správně? Je to jednoduché, kontrolní měrkou. Přiloží a zjistí tloušťku. Aplikace stěrkových izolací je vždycky dána daným prostředím, kde aplikujeme. Minimální vrstva jsou 2 mm v suchém prostředí. V mokrém a tlakové vodě 4 a více. A na to právě máme kontrolní měrku. Každá hydroizolace musí být chráněna. A proč? Protože hrozí její propíchnutí, například kamenem nebo jiným materiálem. Nejlepší ochranou hydroizolace, jak stěrkové, tak jiné, je polystyren, neboli izolant. Proč? Protože udělá v objektu tepelnou pohodu a hlavně jeho mocnost chrání hydroizolaci před poškozením. Dalším stupněm ochrany membrány neboli hydroizolace je nopová folie z geotextilí, která se dává přímo na povrch. Základní ochranou hydroizolace může být i klasická folie. Nemusí to být vždy nopová folie. Samozřejmě rozhoduje gramáž. Folie se připevní na povrch. Nejlepší ochranou hydroizolačních membrán je souvrství. Ochranné souvrství. Tepelný izolant a folie z geotextilí. Proč je tato ochrana nejlepší? Tepelný izolant drží pevně na konstrukci a folie klouže zároveň s klesající zeminou. Přátelé, toto byl takový letmý vhled do problematiky hydroizolací, zejména stěrkových materiálů. Popřejme
suché roky tomuto objektu a jestli máte obdobný problém, neváhejte nás kontaktovat. Provedeme u vás odbornou prohlídku a případně můžeme provést i realizaci. Mějte se krásně a příště nashledanou.